stavu, malíře, možná trošičku neznámého, nicméně divného člověka, pana Vladana Špačka. V současné době žije v Hrvatsově. Bohužel, pan Špaček se ale s námi dneska nemůže zúčastnit dnešní vernisáže, protože ho rodinné povinnosti odvalily do Plzeňské nemocnice. A tímto zdravím a přeji brzké uzdravení jeho synovi. Místo něj ale přijela k nám do Prakatic jeho paní Monika Trojanová. A švagr pana Vladana Špačka, pan doktor Václav Trojan. Vážení přátelé, přeji dobrý den a pěkné odpoledne. A omlouvám se, že to čtu zpátky, protože takže já bych to pracovat, tak jsem si to musel napsat. Takže dovolte, abych vás uvítal na otevření výstavy obrazu pana Vladana Špačka. To, že tu není, je proto, že je se synem nemocnici v Plzni a lékaři posunuli termín svého sestra a očekávání, takže bohužel tam s tím tam ještě musí být velmi o to brzy. Zkazuje druhou pomluvu a určitě to nám padí na příští výstavu. Pan Vlada Špaček se narodil v roce 64 v Opavě, takže budem Slezna, což pro nás je skoro exotická národnost. Ale většinou tak prožil v Praze a posledních 12 let žije a tvoří v obci Vacov na Čínsku. Měl doposud 3 samostatné výstavy, a sice jednou v Vacově, potom v Jimperku a nakonec zahraniční výstavu v Bratislavě. A jak už to v bohemské hlavní osobnosti bývá, tak jeho životní dráha nepostrádá bezprostě. Vystudoval střední zdravotnickou školu v Pěšťanech. Potom se dlouhý čas věnoval podnikání v různých sborech a také své životní lásce, což to zadalo podnikalo a mnoho let života věnoval tomuto koníčku a potom pracoval jako instruktor, letecký instruktor při jedinice pilotů Drive, což že to je to zajímavé, ale on hlavně má takový to stalo zelený a široký záběr. Další velké koníčky měla jsou hvězdy a vesmír. A ty otázky zpětujeme. Mami! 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 Já to prostě vidím, on se to
Out in a piercing cry, it stays with you until